otázka smyslu života je asi otázka, na kterou přemýšlím hodně často v posledních, já nevím, třeba 5 letech. A myslím si, že to je důležitý, protože to vlastně udává všechno o člověku, o tom smyslu života, vlastně to znamená, kdo jsem, proč tady jsem a co znamenám. Takže pro mě to byla vždycky stěžejní věc, tak to vědět. Takže podle mě smysl života úplně není, neřekl bych, nebo ne, že není, ale že rozhodně není jeden. Já vidím takový jako hlavní podstaty toho života obecné věci, které se mohly zdát jako kliše, ať už je to prostě založit rodinu, žít nějaký kvalitní život, věnovat se svému okolí, takový ty prostě dobrý podstaty nějakého kvalitního života. Podle mě je smysl života něco po sobě zanechat tady, nějaký ten svůj odkaz po mně. Smyslem života je tady zanechat něco víc, než do čeho jsme se narodili. Vrátit asi společnosti to, co nám dala tím, že vlastně jsme se taky daně narodili. A taky myslím, že největším smyslem života je mít pak děti, protože k čemu jinému jsme tady byli, když vlastně pak můžeme předat naše geny dál a vychovat další generaci, která tady bude po nás. Tak to je podle mě smysl života. Já si myslím, že smysl života se může měnit během života těch lidí a že každý ho může mít trochu jiný podle toho, v jaký je situaci. Asi nejjednodušší odpověď je být šťastný. Ale zase je určitá otázka, jak si kdo definuje to vlastně být šťastný, co si tím kdo představí. Tak každý člověk má svůj smysl života, někdo má práci, zábavu, děti. Jako já si myslím, že život smysl má. Já si nedokážu představit, co bych jsme tady jako lidi na světě dělali, jo, že? I když si představím jako lidi, kteří třeba v nic nevěří, nebo si myslí, že žádný jako smysl tady není, tak přesto si ten život zařídí tak, jak kdyby nějaký měl, jo? Nebo celý život stráví tím, že hledají, co jako tady na té zemi dělat, jaký to tady má smysl. A takže myslím, že určitě ten život tady nějaký smysl má.